Hadžičky, dneska máme novú video, budeme ochutnávať. Máme 3 veci, takže začínáme Brain Blast. Já už mám jednu. No, tak pozrite, jak to vyzerá. Nemám na to ukáž, bo to nevidno. Tu nemáte, jak vyzerá. Vitamíny. No. Surovičky. Ideme Dobrá, ale toto dám 10. Takže prsi jdeme Snickerským. Snicker, se to jmenuje. Toto dáme 10. A já to dám 9.5. Já dám 1.5. No. Tak jdeme Snickers teraz, či Twix. Jdeme otvorit sebe tady. Aj no. Budu dát tebe dávky. Nevím co. Víš? Jo, jde už. Tak teraz jdeme. Dám 10 bodů. A teraz jdeme na. Toto je klasické, víte, toto je. Toto to dám. Mám tu takovou modu a toto jsou Mr. Candy Bubbles. Taky flavor máme. Takže jdeme. Na to. Dva pro tebe. Jak budeme 2. Prostě lid extra. Chodíte normálny príchodiak. Hej. Tak jde z Afriky. Hej, tak. Čaute, tady dáte 10 lajků na to, co má nové video. Čaute. Pozdrav. Čau.